Dune Wireless Speaker je designovou lahůdkou s 3D zvukem. Urban Revolt je značka firmy Trust, zaměřená na designově atraktivní a zároveň našlapané výrobky, které rozšiřují možnosti vašeho tabletu, počítače či mobilního telefonu. Ani tento reproduktor není výjimkou a jasné je to na první pohled. Zvlněné linie na čele přístroje opravdu evokují Duny a působí svěžím dojmem, stejně jako diagonálně umístěné ovládací prvky. Podstatný je ale zvuk. Ten obstarává 6 zabudovaných reproduktorů o celkovém výkonu 120 W. Už tím spolehlivě roztřesete stěny. Zážitek ale ještě umocní funkce 3D zvuku, která oživí každý kout vašeho pokoje. Ostatní zařízení lze k reproduktoru připojit klasicky pomocí jacků, USB kabelem nebo jednoduše přes Bluetooth. Propojení pomocí Bluetooth je dílem okamžiku a zvládnete ho pohodlně z křesla. USB připojení můžete navíc využít k nabití používaných přístrojů. Vhodnou alternativou je rovněž designově zajímavá dvojice reproduktorů Creative Airwave Bluetooth. Reproduktor se hravě obejde bez příslušenství, ale samozřejmě lze dokoupit USB či audio kabely. Designově atraktivní reproduktor s úctyhodným výkonem a 3D zvukem, to je Dune Wireless Speaker. Buďte in a slyšet. Váš tým OK.